Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Jo, halo? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Karlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Pane Skalete, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, proč se zvrátil? Vlez do toho zatraceného auta. Hned. A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sakra děje? O co jde? Je o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henry Bužeju. Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátele nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance.
sledujeme pachatele nehody. Rozumím. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Nazdar, chlapi. Hej, Vito, šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. Ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš.
A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to samý. Věrnost je zvláštní věc, co Vito? V tomhle biznisu není na přátelství místo.
Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když jsi mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, Vito. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, Vito. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrt Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přivedl ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to! 2. Hned! Zatraceně! Zapte někdo ty dva magory! Ty debile, nemáš šanci! Nemůžeš je všechny zabít! Zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí mrtvoly. No tak na ně! Jsou jen 2! Jo, tohle mi chybí. Připomíná mi to staré dobré časy prohibice. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle je za mě. Jdi do hajzlu. Buzerant jeden. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joea? Promiň, chlapče.
Joe nebyl součástí naší dohody. When you're smiling, when you're smiling, when you're smiling, when you're smiling.